Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás přivítat u unboxingu Za bojových podmínek. Ptáte se, proč Za bojových podmínek? Jinou, protože můj pokojík vypadá v současné době asi takhle. Ano, naprosto celý se předělává. A to je také důvod, proč zrovna nejsou žádná videa. No a na co se dneska podíváme a co si rozbalíme? Nebude to nic menšího než tato úžasná... lampa. Jak vidíte, tak lampa se jmenuje Romeo. Je z oby a... to asi ne, co? To asi ne, no. Ale ta lampa je vážně úžasná. No a teď už by se asi hodila ta opravdová věc, na kterou se dneska podíváme a kterou si rozbalíme. Ta už je trošku větší než ta lampa, než ta úžasná lampa tamhle. A mám ji hnedka tady, takže ji takhle vytáhnu. O. Teď by se tam hodil takový ten zvuk, nebo taková ta hudba z té vesmírné Odysseje. Tak počkejte. Nový monitůrek a samozřejmě nebudeme to rozbalat z takovéhle zvláštní kamery, ale zvolíme na to trošku praktičtější. No tak jdeme na to. Rozříznu, doufám, že nerozříznu teda monitor, to bych nebyl asi úplně spokojený. A asi by to video nebylo vůbec spíše. Tak. Jsem si mal trochu skříň. Výborný. No jo. Tak. Kabel nepotřebuji. Napájecí kabel takovejhle. No kam ty monitory teda dospěly? To je hustý. Já jsem vždycky jsem měl takový ten hustý, velký, hrozně moc zabírací. A dnes už je to takový ten klasický, který máte třeba u modemů, u routerů, u různých takových podobných zařízení. LG manuál nepotřebuju. Tohle, to je stojánek nějaký. Se na to podíváme. Odna, se na to podíváme. Jep, to bude něco na stojánek. Jo, pozor, tohle je spodní stojánek, který je teda docela mohutný a těžký. Je z nějaký kovovej, nebo... tak to čumím teda docela. Docela jako... to mě překvapilo, pozitivně samozřejmě. Vzhledem k tomu, jakýho plastiáka jsem měl teďko. Teda jako drží, ale přece jenom šrouky. OK, dobře. Tak, tohle by měla být průhledná část toho stojánku, na kterou vy jakoby koukáte čelem. Ta kovová, ta je ze spoda a ta průhledná, kterou si vybalíme teďko, tak bude na tom. Doufám, teda předpokládám. To je z plexiskla průhledního. Ještě vyndám, aby to nebylo vyškrávaný, tak to vyndám z těch folií. Pokud se mi to povede nějak vyndat z těch folií. Ještě tady vždycky očima zabrousím do toho videa, takže pokud se vám dám takový nemotorný, tak možná teďko trošku sem, ale snaha tady určitě je. Tak a tenhle stojánek jakoby bude nějak takhle zasazený v tomhle. A na tom bude ten samotný monitor potom. Dobrá, ať to nějak takhle vidíte. Tak to asi vložím sem zatím. No a teď se jdeme podívat na ten monitor. Hlavní jeho výhoda je, a proč mě tak zaujal, je, že ze spodáma víceméně takový klasický tlustý rámeček, ale okolo, ať už strany, anebo potom nahoře, rámeček je úplně takřka minimální. A to se mi nejen hrozně zalíbilo. Takže uvidíme, jak to bude. Tak, a vyndám. Opatrně, budu se snažit opatrně ho vyndat. Tak. Tak, tady už
Takže takž vidíte, to odhodím, tohle dám pryč, nějak to je se škrtička, tak. Odlepit, tak. No a teď už vidíte, víceméně, že ten rámeček je opravdu malinkatej. Jo, ten kovový je opravdu minimální, takřka žádný. A pak při zapnutí, tak by tam měly být ještě tenký proužky, který mají k pár milimetrům. Jo, to uvidíte potom, když tak vám ukážu, jak to ve výsledku vypadá. Je teda na tom nějaká folie? Asi to vypadá? Nebo není? Ne, asi není, čuče. Je to jenom tohle z toho samotný. No, takže to by byl ten monitůrek. A proč jsem se ho vlastně kupoval, když mám fungující monitor doteď? A ten je vlastně velikostně takřka stejný. Tohle je 24, já mám 22 a vedle tady ještě na stole mám 24 tu samou. Ne tohodle samou, ale dva stejný mám tyko na stole, 1,22 a 1,24. Tak proč jsem si asi kupoval tenhle monitůrek? No, třeba protože má dva HDMI porty. A na co bych tak asi dva HDMI porty potřeboval? No, odpověď máte už v tomhle videu. A pokud schválně mi to napište, pokud budete šikovný a chytrý, a já věřím, že jste šikovný a chytrý, já vám ještě takhle dám ten monitůrek, ať to vidíte. Tohle není žádný profesionální unboxing, tohle je prostě jenom takové video. Takže já vám, vy napište, co si myslíte, proč hlavně. A já vás v tom když tak utvrdím, nebo vám to vyvrátím, ale to spíš až samotným videem dalším, které to případně utvrdí či vyvrátí. Ale já myslím, že ti, co na to přišli v tomhle videu, tak to už sami vědí a nemusím to více rozebírat. Tak, to by bylo asi z tohoto videa všechno. Já vám možná ještě nakonec ukážu, jak ten monitor vypadá na samotném stole, až bude složený, protože k tomu jsou ty šroubky a to tady opravdu montát nebudu. Jinak takhle vidíte ten, ještě ten stojánek k tomu, na kterým to bude. Já to možná tam můžu ještě zkusit nasadit, když se mi to povede, protože celkově ten monitor je takový mohutný a to se mi jedině líbí. Jo, a právě tady se to dělá těma šroubkama, takže to tam teďko zasazovat nebudu ještě. Tak a takhle vypadá monitor už na samotném stole, jak vidíte, ten rámeček je opravdu minimální, když se to zapne nebo když je zaplý, tak je tam ještě ten černý okola, na každé straně to jsou tak 2,5-3 mm, takže opravdu minimální a zatím se mi jeví velice hezky. Ten stojánek je průhledný, to asi takhle moc neuvidíte, a kdybych tam vzal takhle ruku, tak vidíte jak štač asi, že tam jsou ty prsty vidět přes něj, takže průhledně opravdu, ale to už jste viděli v tom samotném videu. To by bylo asi všechno, zatím vypadá monitor velice hezky a já vám velice děkuji za sledování a doufám, že se vám tohle video líbilo. Mějte se krásně, ahoj.